Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám s výjimkou sterlingu a s výjimkou novozélandského dolaru. Zprávou číslo jedna a vlastně důvodem, proč jsme na začátku týdne viděli masivní výprodej dolarů a obrovský růst akcí a jako růst komoditních dolarů, tak to bylo oznámení prvních výsledků vakcíny proti koronaviru od firmy Pfizer. Ty výsledky byly opravdu velmi dobré a jako jsou slibné. I ten počet účastníků studie byl velmi vysoký. Takže tady jsme vlastně měli poprvé takový konkrétní znak toho, že teda časem snad jako bude lépe a že bychom konečně mohli začít přemýšlet o době, kdy prostě hodíme covid za hlavu a vrátíme se do nějakého normálního stylu života. Navíc k tomu optimismu přispěl i výsledek od firmy Moderna, která také vyvíjí vakcínu proti koronaviru a právě oznámila svoje slibné výsledky. Byl to prostě ten klasický risk on, jo, takže viděli jsme pád japonského jenu, švýcarského franku, amerického dolaru, ropa vystřelila nahoru, naopak, že zlato spadlo. Ovšem, z druhé stránky můžeme se na to podívat tak, že existence vakcíny zmenší šanci na nějaký jako další stimul, ať už teda fiskální nebo monetární, i když myslím si, že k nějaké fiskální jako podpoře ještě dojde. Navíc teda výroba a distribuce několika miliard dávek vakcíny, tak to není úplně jednoduchá a rychlá věc. Takže ta zpráva je samozřejmě velmi pozitivní po všech stránkách, ale nezapomínejte, že ta vakcína se začne vyrábět jako přinejlepším za pár měsíců. Ty první dávky určitě půjdou pro jako rizikové skupiny, takže reálně ta vakcína bude dostupná pro veřejnost někdy prostě možná v létě nebo prostě na podzim příštího roku, ale jako za relativně dlouhou dobu. A jak říkám, jako je to velmi pozitivní, ale teď ještě musíme zvládnout takovou drobnost, a to sice tu krizi, kterou jako procházíme teďko. Jo, ta situace se teď začíná jako zhoršovat velmi prudce ve Spojených státech. Jo, Nové Mexiko, Oregon už oznámili nové uzavírky a restrikce, ale těch států určitě bude víc a budou nucený zavést nějaký nový prostě opatření. Jo, vypadá to špatně. Nejenom, že roste počet nakažených, ale také počet hospitalizovaných, a to spolu s tou možností, že už asi neuvidíme další stimul od Fedu, jo, protože prostě zprávy byly velmi dobré, tak myslím si, že teď to moc jako dobře pro risk prostě nevypadá, ale samozřejmě v následujících měsících, pakliže se jako výrazně zhorší data právě kvůli těm zavírkám, tak klidně může oznámit, jo, něco nového. Velmi zásadní oznámení přišlo ve středu z centrální banky na Novém Zélandu, která teda nechala sazby i kvantitativní uvolňování beze změny, jenom oznámili nový program pro komerční banky, který teda má za cíl jakoby zjednodušit půjčování firmám. A ta centrální banka uznala zlepšující se data a odolnost ekonomiky vůči prostě těm vlivům koronaviru a oznámili, že pravděpodobně nebude potřeba zavést negativní sazby. S tím teda trh nepočítal, protože do té doby prostě o takové možnosti mluvili hned několikrát a na to teda celkem jako intuitivně reagoval novozélandský dolar posílením prakticky proti všemu. Zajímavá zpráva přišla v pátek z Británie. Velmi vlivný poradce britského premiéra a vlastně architekt Brexitu Cummings, tak ten v pátek opustil svou funkci. Tady se logicky čekalo, že prostě bude ve funkci až do konce roku, že jo, kdy má dojít k Brexitu. My bychom teda mohli čekat, že díky tomu, že tu svoji funkci opustil, takže se teď zvýší šance na nějakou jako flexibilitu ohledně dalších jednání. A pakliže je větší šance na flexibilitu, tak šance na nějaký kompromis s Evropskou unií je o to větší a to je rozhodně pozitivní pro sterling. Takže jako já jsem několikrát říkal, že sterling měl možnost, prostě měl několik příležitostí spadnout a prostě nespadnul. Jo? Ne, prostě se mu nechtělo, že ho spadnout. Takže až přijde nějaká opravdu dobrá zpráva pro sterling, tak vlastně o to větší pohyb bychom měli vidět jako nahoru, protože když něco nespadne při špatných zprávách, tak potom to vzroste
o to silněji při dobrých zprávách. Jo. Nakonec teda ještě zmíním takovou drobnost. Začíná se mluvit o šéfce, o bývalé šéfce Fedu Jelenové jako o možné kandidátce na ministryni financí. Jako zatím to není prostě nějak potvrzené, ale je to prostě taková zajímavost. Mrkneme nejdřív na index amerického dolaru, jo, takže tady prostě se nám tady nic moc nezměnilo. No. Prostě pořád jsme takhle blízko toho minima. Ano, máme pod sebou prostě tři relativně důležité zóny, ale prostě jestli jsme tady při, jako jestli se tady buduje nějaký dno a dolar potom vystřelí nahoru, anebo jestli tohle byl jenom jakoby falešný průraz a potom dolar bude pokračovat dolů, tak to samozřejmě nikdo neví, že to se prostě ukáže, ale rozhodně to tady nějak prostě fantasticky nevypadá a já si myslím, že museli bychom prorazit nad tyhle ty předcházející maxima, aby jsme jako měli dvě vyšší maxima za sebou, aby se ten tlak prodávajících prostě, aby zmizel. Jo, takže tady zatím to prostě dobře nevypadá a když už, tak já bych si radši vsadil, že prostě americký dolar bude pokračovat dál v pádu. Jo. Tady opravdu, tady bychom, pakliže prorazíme 94, já nevím, prostě 94.30, tak fajn, asi se vrátíme na 96. Ale teda dokud se tak nestane, já si myslím, že to prostě je short. No. Pak tady máme Bitcoin, tohle je denní graf, tady vidíte ten obrovský pohyb prostě od začátku října, jo, prostě z nějakých 10 300 prostě na 16 000, takže je to opravdu velký pohyb, myslím si, že Bitcoin je jako zralej na nějaký retracement, myslím si, že je taková dobrý přístup, no, uzavřít třeba kousek, prostě uzavřete kousek na 16 000, dáte čekací příkaz na nákup prostě stejného množství o 2000, 3000 níž a prostě kdyby potom zase došlo k nějakému vyplachu, tak to zase překoupíte, jo. Ale tady prostě ten uptrend je evidentní, ale ty změny, že jo, zvlášť na Bitcoinu, jsou občas poměrně rychlý a dramatický, takže byla by škoda toho jakoby nevyužít. Jo, zatím to prostě, zatím tady jakýkoliv retracement, prostě tady všichni koupili. Jo, tohleto je čtyřhodinový graf. Já jsem trošku změnil tu nahoru mířící trendovou čáru, já jsem ji měl totiž předtím nakreslenou podle těch dvou bodů a já jsem to teda teď trošku opravil. Na tom čtyřhodinovém grafu si myslím, že to je ještě jakoby vidět, jak prostě to je ten nekončící uptrend. No ale šli jsme nahoru docela daleko, no, takže já si myslím, že prostě uzavřít kousek, nechte kousek běžet, no, ale uzavřít kousek a prostě přikoupit to na nižších hodnotách, že by to byl jako dobrý přístup. No. Pak se teda mrkneme se na měny. Já jsem na několika málo měnách změnil ty zóny a to z toho důvodu, že já jsem teď to video nahrál a pak jsem to úspěšně jako chybně smazal, takže to se mi podařilo zase něco. Jo, takže nahrávám znova. Myslím si, že těch trendových čar jsem nezměnil mnoho, ale pár jsem jich odmazal. Jo, tak a jenom abyste věděli. Na euru, tak tady prostě nic se nám nezměnilo. Jo. My jsme tady nejdřív měli tenhle ten pojeb nahoru, potom teda návrat zpátky prostě na 17.50. A teď zase pokračování. A to je relativně, všechny ty grafy vypadají podobně. Jo, měli jsme prostě na začátku týdne velký pohyb, pak se ten pohyb začal jakoby smazávat, ale pak zase pokračujou. Když se podívám na týdenní graf, tak vlastně po tomhletom obrovském pádu přišel velký růst a teď tady konsolidujeme už prostě od léta. Jo. Jestli prorazíme nad 21, tak se vracíme zpátky na 25. Pak když je prorazíme pod prostě 16, tak se vracíme zpátky na 1.10. Jo? Takže nejdřív tady prostě musíme prorazit. Já bych očekával, že k tomu průrazu nad 1.20 ještě třeba tento týden nedojde. Několikrát se stal docela důležitý pohyb na konci listopadu. Takže uvidíme tento rok. Zatím myslím si, že prostě bych raději spekuloval na pokračování pohybu do strany. Samozřejmě, že jo, mluvil jsem o tom, že jsem prostě chtěl prodat na 19.50, jo, samozřejmě maximum je prostě nějaký 19.20, jo, takže prostě jsme se tam nedostali. Jo, nicméně tady prostě kdybychom byli na těch 19.50 short, jo, na 16.30 long. No ale prostě 18.30, jako co tady chcete dělat, jo. Prostě je to prostě blbá zóna, ale teda musím říct, že prostě tady mám pocit, že prostě ten trh chce jít vejš, no.
mám pocit, že kdybych si vysloveně musel vybrat, jakože to nechci, tak spíš bych to tady viděl na long blízko 18. Jo. Pod 18 bych taky byl jako opatrný, ale těch 18, 20, 18, 30, to si myslím, by se dalo. Pro Sterling mám pocit, že tady jsem smazal nějaký trendový čáry. No, tak prostě tady se podívejte na týdenním grafu. Ona to na první pohled to vypadá jako bearish svíčka. Jenomže neuzavřeli jsme uvnitř předcházející svíčky, navíc ta předcházející svíčka samotná je outside svíčka. Takže rozhodně ty poslední dva týdny nepovažuju za bearish formaci. No, velmi, velmi opatrně s tímhle. Tady prostě prodloužil jsem tuhletu nahoru mířící trendovou čáru a vlastně všechno, co tady sleduju, tak je prostě bullish. No, všechno to tady míří nahoru, všechny ty průměry. Cena je nad průměrama, takže i krátkodobý momentum je nahoru. No, takže já mám pocit, že prostě cílovat nějakých 34, že to je že to jako dává smysl. Kdyby jsme šli na trošku nižší hodnoty, tak se to tam dá klidně přikoupit. Kdyby jsme se dostali až na těch 34,50, tak tam bych zase přemýšlel o krátké pozici, jo, tak nějaký jako pohyb nahoru, potom zase pohyb dolů a pak pohyb nahoru. Jo. To mi přijde logický, ale nechtěl bych spekulovat na to, že prorazíme nad prostě 35 teďkon. No. Dolar proti švýcarskému franku, my jsme byli, neříkám, že jsme byli jak extrémně daleko, ale prostě, že měli jsme tady 4 dny propadu, relativně velký propad a teď jsme se jakoby jenom vrátili na trošku vyšší hodnoty, zůstali jsme na té zóně 91,80, čtvrtek, pátek padáme. Když vidím takovýhle graf, tak prostě já bych radši vstoupil tady do krátké pozice a cílovat zase těch prostě 90. No, takže tady se snažit něco nakoupit, jako kdyby jsme prorazili nad 92,30, jo, kdyby jsme prorazili na tyhle ty maximální hodnoty, tak long ano, ale prostě tady, myslím si, že tohle vypadá pro short docela solidně. Dolar proti japonskému jenu, to je, že jo, graf, který už o něm relativně dlouho říkám, že si myslím, že půjdeme na nižší hodnoty, že se dostaneme na těch 101, ale prostě nechtěl jsem to prodat a tady byla nastala přesně ta situace, který jsem se jakoby obával, jo? Že ta vzdálenost mezi cenou a klouzavým průměrem prostě těma dlouhodobýma nebyla obrovská, ale prostě nebyla malá. A mně se prostě nechtělo, byť si myslím, že půjdeme na nižší hodnoty, tak se mi, že ho nechtělo prodávat. No a teď teda konečně přišel ten pohyb nahoru, škoda, že nebyl ještě o kousek větší, ale všimněte si takový ty vlny, jo, jak prostě máme, že jo, pohyb dolů, jo, retracement nahoru, falešný průraz, pohyb dolů, retracement nahoru, pohyb dolů, retracement nahoru, teď zase pohyb dolů, no a teď přišel ten retracement. Jestli se zastavíme nebo ne, tak jako nikdo neví. Ale prostě přišel ten retracement nahoru a tady teď ty krátké pozice mi dávají smysl. Jo, takže cílovat těch 101, myslím si, že se to dá. No a tady spíše to jako kolik bolesti jste ochotný snést, kdyby trh šel proti vám. Protože já bych tady změnil názor až teprve, kdyby jsme se dostali na nějaký prostě 107,50. Jako opravdu jako výrazně víš. Jo, takže zatím, teď se mi to do shortu tam líbí. Australský dolar, měli jsme pohyb nahoru, od té doby konsolidujeme, ve čtvrtek jsme prorazili, ale hned v pátek jsme to zase všichni koupili a prostě poslali cenu nahoru, takže já tady mám pocit, že prostě půjdeme na trošku vyšší hodnoty. No. Jo, cílovat prostě těch 73,70, po případě teda long na prostě 72, myslím si, že se to dá. Ten novozélandský dolar, ten je teď docela důležitý na týdenním grafu, tady prostě není co řešit, jo. Tady prostě ten průraz je naprosto jasný. Jo. Máme nedaleko, jo, ani ne 100 bodů, je další velmi důležitá zóna a myslím si, že neprorazíme jakoby na poprvé, jo, že tam zase budeme chvilku jakoby ťukat na tu zónu, ale teďkon prostě tak nějak budovat si dlouhý pozice, řekněme pod 68,50 a cílovat těch 69,40. Myslím si, že se to dá, na tom denním grafu to vypadá taky docela dobře. I tady prostě všechno, že ať dlouhodobý klouzavý průměry, dlouhodobý trend, anebo ty krátkodobý průměry, krátkodobý trend, všechno to míří nahoru. No, takže prostě tady, prostě to je dlouhá pozice. No. Ten kanadský dolar,
jsme měli, že jo, příkaz k prodeji pod prostě těmahle minimálníma hodnotama na 1,30 a tady minimum bylo 29,30, myslím, 29,26, jo, takže prostě měli jsme možnost toho něco vyzískat, jestli třeba jste se nechali vykopnout prostě na break even, jo, nebo jestli ještě kusek držíte. Myslím si, že když máte řekněme 70 bodů, 80 bodů profitu, tak by vám to nemělo chytnout stop loss. Tak bych radši bych se nechal vykopnout na break even, jo, protože návrat proti vám 70 bodů jako po tom, co máte 70 bodů zisku, je to docela hodně. No. Takže tady mně přijde ten graf takový trošku podobný jako index amerického dolaru, a to v tom smyslu, že museli bychom prorazit nad tyhle ty předcházející maximální hodnoty, abych tady řekl long. No. Prostě teď mi to přijde, jo, že máme tady návrat na trošku vyšší hodnoty a myslím si, že ten výprodej amerického dolaru bude pokračovat. No. Euro proti sterlingu, tady aspoň, že to vypadá tak pěkně jako technicky, že to tak jako potěšilo, vlastně není to na pip přesně, no, ale je to velmi přesně. No, a vlastně odrazili jsme se, šli jsme vejš, dostali jsme se do těch klouzových průměrů a tohle to je teda konečně tady taková ta situace, kterou prostě vyhledávám, že jak to říkám, prostě do těch videí pořád, jo, že hledám ty místa, kde prostě je daný trend a cena se vrátí do těch klouzových průměrů a my obchodujeme ve směru trendu, to je všechno, jo, velmi jednoduchý. Někdy je to frustrující, protože obchodujeme jakoby do strany, jo, ale prostě vypadá to, myslím, docela solidně. No a já bych tady řekl teďkon short, no. Prostě vsadit na to, že po tom návratu jsme se dostali, po tom návratu prostě budeme obchodovat ve směru trendu. Takže myslím si, že to nevypadá špatně. Ty americké akcie, prostě ten růst je opravdu obdivuhodný a byť si prostě o tom člověk může myslet cokoliv, a já si teda o tom myslím spoustu věcí, tak prostě ty akcie chtějí vejš. Jo, a samozřejmě uvidíme prostě další zase výprodeje, že stejně tak, jako jsme tady měli jakoby dva větší výprodeje, tak třeba se prostě vrátíme zpátky na těch 30, 32, 30, ale já mám pocit, že prostě ty americké akcie není dobrý shortovat, no. Že prostě spíš je lepší čekat na místo, kde je koupit, ale neprodávat je. Jo, takže tady, já bych je tady nekoupil, ale zároveň prostě na těch akcích na krátko jsme si jako vylámali zuby tolikrát, že prostě já bych tady do té krátké pozice nešel. I když si myslím, že prostě kvůli těm restrikcím, které určitě přijdou ve státech, zhorší se data, takže prostě na to zase by měly být citlivý akcie, ale prostě se mi nechce do té krátké pozice vstupovat. No. Na DAXu, tak tady jsem měl dolů mířící trendovou čáru, kterou jsem odmazal, dal jsem sem tyhle ty předcházející maxima. No, prostě aspoň ty americké akcie, jakože, že prostě jdou vejš, zatímco ten DAX vlastně od léta prostě nikam nešel. A jako vstupujte do dlouhé pozice takhle blízko prostě takhle blízko maximálních hodnot prostě od března. No. Pak, když bychom prorazili 13 500, tak si myslím, že prostě je to jakoby bullish známka a vrátili bychom se na tyhle ty předcházející historický maxima, jo? Nebo teda maxima, prostě ty swingový maxima. Nevím, jestli jsou historický, ale vypadá to. Jo? Takže prostě tato zóna je důležitá, kousek tady pohybu nahoru je, no ale zase i kdyby jsme se dostali prostě sem, tak jako kupte akcie na těch maximech. Ono se, že říká, že jako můžete buď to prodat nízko a nakoupit nízko a prodat vysoko, anebo nakoupit ještě vejš a prodat ještě vejš. Jo, tak jako dá se, no, ale já bych prostě to tam nechtěl kupovat. Zlato, my jsme se vrátili na těch 18,60, zatím jsme se tam udrželi, ta zóna je zatím platná, tu cenu drží a ty nové pozice tady pořád dávají smysl a vypadají dobře, ale pakliže bychom prorazili pod, řekněme, 18,45 nebo prostě pod tyhle ty minima, tak jako opatrně, protože tady opravdu tady není nic a tady můžeme propadnout zpátky na těch 17, prostě 45 snadno. Jo, takže na to opravdu opatrně.
Myslím si, že v reakci třeba, jestli budou se nějaké pozitivní zprávy, třeba týkající se nějakých dalších výsledků vakcín, tak by to zlato mohlo odnést. No, samozřejmě zlato jakožto... Zlato lze použít buď to jako ochranu proti inflaci a z tohoto hlediska ve střednědobém hledisku by zlato mělo fungovat nadále, protože nějaká inflace pravděpodobně přijde kvůli všem těm vytisknutým penězím. Ale zlato lze také kupovat, řekněme, ze spekulativního nebo ochranného cíle, jo, pak když chcete uchovat hodnotu. A problém je v tom, že pak když všechny akcie jdou nahoru, tak jako proč byste chtěli držet zlato, jo? Ze zlata nemáte žádný výnos nebo žádnou dividendu. Jo, takže v době, kdy jdou akcie nahoru, tak je celkem logický, že zlato prostě jde dolů. Pak máme ropu. I tady prostě ten růst byl opravdu obdivuhodný. A ano, ze střednědobího hlediska, z dlouhodobějšího hlediska, myslím si, že tady prostě bude prostor pro pohyb nahoru. Ale teď prostě polovina Evropy je zavřená, možná ještě víc, polovina Ameriky bude zavřená do 2 týdnů a jako proč by měla jít ropa nahoru? Jo, takže tady myslím si, že pravděpodobnost, že ropa půjde o $3 vejš, je výrazně menší, než že půjde o $3 níž. Jo, takže proto i tady řeknu krátká pozice. Pak teda máme euro proti australskému dolaru. No, vypadalo to tady dobře, nějak fantasticky to nevypadá, ale pořád se držíme nad tou linkou supportu. Pak, když bychom prorazili pod, tak prostě bohužel, ale zatím to neměním a prostě ty pozice se držej. Sterling proti japonskému jenu, my jsme na to minule nekoukali, ale prostě kdyby nic jiného, aspoň, že jsme se jakoby vrátili na tyhle ty maxima. Proto si myslím, že je dobrý ty důležitý zóny supportu rezistance, který prostě nemusíte vůbec hledat, prostě to na první pohled vidíte, prostě, že máme jednu zónu tady, pak máme jednu zónu tady, prostě ty věci, které nemusíte hledat, tak si to tam zakreslit a prostě když najednou vidíte, že se cena dostala blízko k nějaký trendový čáře, že, tak potom si můžete odevřít ten graf a jako podívat se prostě, kde se ten trh nachází a tam se prostě potom dá vstupovat docela dobře. No. Takže tady to vyšlo docela pěkně, i když prostě jsem o tom minulý týden nemluvil. No. Australský dolar, novozélandský dolar, tady to je takový trošku podobný jako euro proti sterlingu, jak jsme se dostali takhle jako pěkně, přesně prostě na tu předcházející zónu supportu. Myslím si, že tady radši bych vstoupil do krátké pozice při průrazu pod tohleto minimum, nežli to tady nějak kupovat, protože teď fundamentálně by novozélandský dolar by na to měl být lépe nežli australský dolar. A tady prostě díky tomu, že tady není nic, jo, tady prostě žádný zóny, že jo, nejsou, tak potom, co prorazíme tohleto minimum, tak najednou máte tady prostě další potenciál, jo, na prostě 250 bodů. Takže tohle je docela zajímavý. Myslím si, že tohle se vyplatí sledovat velmi pečlivě. Poslední teda bude australský dolar, švýcarský frank. Došlo tady k průrazu pod, že my jsme tady měli tu konsolidaci, která je tady naprosto zjevná. Ten downtrend prostě začal, kdo ví kdy, prostě už pokračuje několik let, takže po té konsolidaci bylo naprosto racionální prostě vsadit na to, že ten downtrend bude, ta konsolidace bude u konce a začne pokračování downtrendu. Došlo tady k průrazu, který se zatím jeví jako falešnej, cena jde proti nám, ale tady zatím se nic jakoby nezměnilo, ten průraz, jestli bude falešnej, tak to se ukáže až teprve při průrazu na tyhle ty maxima, jo? Takže zatím teda nevypadá to nějak fantasticky, to ne, ale zatím bych nepanikařil. Další věc, kterou můžete vzít v potaz, je to, že když otevřete short tady a uzavřete tady, tak realizujete ztrátu. Pakliže ten short znova otevřete tady, tak pakliže se cena vrátí sem, tak máte vlastně, že tu ztrátu zase jakoby pokrytou. No. Tady otevřete short tady, cena je tady, máte ztrátu. Vrátí se cena zpátky sem a jste na nule. No, a můžete to uzavřít na break-even. Pak, když uzavřete ztrátu, otevřete tady a cena se vrátí zpátky, tak vlastně vyděláte to, co tady jste prodělali. Jo? Takže to je důležitý navíc. Mít krátkou pozici tady odsud a spekulovat napád je, řekněme, výhodný kvůli tomu, že máte dobrou průměrnou cenu, takže se s tou pozicí potom dá lépe pracovat. Takže to je taky takový tip, ale já bych tady zatím neměnil a klidně bych tohleto nadále držel. No.
Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Budu se těšit na příští týden a držím vám palce. Mějte se hezky, naschle. Naschle.